Zámek ve Vlašimi jsme společně navštívili už před 11 lety. Tehdy jsme si ovšem mohli prohlédnout jen jeho část se sbírkami Podblanického muzea. Od té doby se ale mnohé změnilo. Muzejníci totiž přišli s nápadem vrátit prostorám západního křídla, které využívali jako kanceláře původní podobu. A tak se v nich dnes můžete přenést do časů, kdy tu žili a taky se bavili poslední majitelé sídla s modrou krví. Panstvo z rodu Auersbergů. Když se v roce 1744 přiženil do Vlašimi Karel Josef Auersperg, nechal přestavět původně gotický hrad na honosný zámek. Ten se na dalších 200 let stal hlavním sídlem rodu, proto se nešetřilo ani na vybavení. První salon, původně kuřácký, vám přiblíží tři nejstarší generace Auersbergů na Vlašimi. V místnosti dominuje portrét Viléma I. Auersberga, který bojoval po roce 1793 proti revoluční Francii a byl také významným svobodným zednářem. Na obraze je zachycen v oděvu bavorského řádu svatého Huberta, což je v českých zemích poměrně rarita. Jeho láskou byl Vlašimský zámecký park, první anglický v Čechách, jehož budování pokračoval po svých rodičích. Z té doby pochází i původní ampírový nábytek. Ten je doplněn zbraněmi, které Vilémovi předci získali při bojích s Turky. A taky několika erby známých českých rodů. Následující společenský salon pak připomíná významného politika Karlose Auersberga. Salonu vévodí Korouhev, která byla zhotovena v rámci oslav sňatku korunního prince Rudolfa s belgickou princeznou Stefanií roku 1881. Carlos Auersberg novomanželé do zámku pozval, oni nakonec nepřijeli. Tato svatební korouhev je zřejmě druhou veřejně vystavenou v republice a jedinou se středovým českým znakem. Když se pak v roce 1866 stal Carlos premiérem, dopřál zámku nové vybavení, takové, které odpovídalo jeho postavení. Gotizující likérník vytvořil pro Carlose zřejmě knížecí řezbář Jan Vondráček. Dnes v něm uvidíte skleněné poháry s podobenkami korunního prince Rudolfa, císařovny Sisi a od stejného řezbáře je také ptačí klec, jedna z mála dochovaných na českých zámcích. V takovéto kleci přenášeli majitelé drobné ptactvo při rodinných piknicích. Nejromantičtější místností je útulná Karlosova ložnice obložená původním dřevěným táflováním. Mezi trámy záklopového stropu jsou k vidění barevné erby všech majitelů Vlašimského panství. Řezbář Jan Vondráček vytvořil pro Karlose po roce 1869 i tuto historizující figurálně vyřezávanou skříň. Hlavní scéna představuje pohled do raně renesanční dílny řezbáře nebo rytce a je zřejmě malým vyznáním Vondráčka ke své profesi. Dnes skříň obsahuje část rodové knihovny Auersbergů. Co by to ovšem bylo za ložnici bez tajných dveří? Ty zdejší možná hrály roli v milostném románku mezi už zmíněným princem Rudolfem, který tady opakovaně přespal, a Aglaje Auersbergovou. Tu měl záletný následník přivést do jiného stavu. Dobové noviny spekulovaly, že potupená rodina Auersbergů údajně donutila Rudolfa k takzvanému americkému duelu, kdy si měl vylosovat mezi černou a bílou kulkou. Rudolf si údajně vylosoval černou a musel tedy do půl roku zemřít. Je historickým faktem, že Rudolf se v roce 1889 zastřelil na zámku Mayrling. Na prohlídkové trase neminete ani takzvanou bílou knihovnu obsahující stovky knih z auerspergských sbírek a taky malou zámeckou kapli svatého Vincence. Ta se nachází v bývalé hradní hlásce a její historie sahá až do středověku. Vlašimský zámek můžete navštívit už teď v březnu, a to denně mimo pondělí. A nemusíte se procházet jen v komnatách. Za zmínku stojí i rozlehlý park.